rádi. Dneska jsme po měsíci vyrazili zase s Maruškou ven a zastavili jsme se tady vysoko na kopci, na jednom takovém zvláštním místě, a nic bych za to nedal, že tady za mnou musela být tvrz nebo nějaký statek, protože tady v okolí je to takové prostě spíše loukovité, jak bych tak řekl, polnaté, a najednou vystupuje takový zvláštní kopec. Je tady docela i dost kamení, takže to trošku prozkoumáme a uvidíme, co tam bude. Nevím, jestli to bude ve větru slyšet, ale tady jsou vidět zbytky kamení, jakoby náznaky, jako vypadá to jako náznaky z diva, které se táhnou, pokračujou. Tady před náma je taky nějaký pás. Popravdě já jsem to na mapě tentokrát nezkoumal, ale myslím si, že na mapě určitě najdu, že tady mělo být nějaké tvrziště. Jsem o tom přesvědčený. Takhle krásně dolů. To je tutová věc. Nezabudické skály a šílený vítr. A pod náma Berounka. Jak krásně zpívá ta borovice. Jako obrovská žába. A Berounka. Je vidět, že vody je dostatek. Proud je poměrně silný. Branišovický přívoz. Ještě stále nefunguje až v dubnu. Tak jsme si s Maruškou říkali, proč ty stromy za řekou jsou jediné takové bílé. A už to víme. Jste je viděli v záběru, protože mě do toho svítí slunce, ale skutečnost je taková, že na těch stromech před náma hnízdí
hejno kormoránů. Ale tím příchodem, jak jsme přišli blíž, tak všichni ti kormoráni uletěli pryč. Takže ty stromy jsou tak bílé, protože jsou tak pokálené. Je to tak, poprvé v životě vidím bílé stromy, ne od mrazu, ale od ptačích hovínek. Bohužel kormoráni se nevrací, takže vám je nenatočím. A už jsme u toho světoznámého hostince, který znáte z jednoho krásného filmu. A když to půjde, tak si tam dáme pivko. Nedej bože něco dobrýho. Maruška študuje mapu. Takže ještě poslední záběr od rozvědčíka. Dali jsme nějaké to pivko a nějaké trošku jídla. Ne moc. Ještě je tady takový hezký potůček. A takový hezký mostík.